Pásmem písní, tanců a básní popřáli tvrdonické děti všem maminkám k svátku. Datum 8.5. je v kalendáři natolik významné, že není snad nikoho, kdo by v tento den nepopřál nebo nespomněl si na maminku. A jaký program maminkám připravili děti v Tvrdonicích? Tak dnes jsme tady měli kulturní akci, organizovala to naše škola, základní škola Tvrdonice, a byl to Den matek, vystoupení ke dni našich maminek. V programu vystoupila mateřská škola Tvrdonice, dětský národopisný soubor Poměnka, no a žáci naší školy, a byly zde písničky, básničky, tanečky, takže proloženo vlastně hra na flétničku, na kytaru, tak jsme se snažili to tak nějak skloubit všechno dohromady. Kdo všechno se zapojil organizačně do programu? Organizačně jsme se, myslím, zapojili úplně všechny paní učitelky, které mohly, no a samozřejmě také paní učitelky mateřské školy, vedoucí dětského národopisného souboru Poměnka, a určitě nám pomohli rodiče, protože bez těch by to samozřejmě nešlo bez jejich pomoci. Jak dlouho jste program nacvičovali? No, program jsme nacvičovali, bylo to trošku šité horkou jehlou, protože opravdu byl covid a nesmělo se, takže v podstatě jsme začali po jarních prázdninkách, takže takové nějaké 2 měsíce. Jedním z vystoupení bylo i pásmo dětského národopisného souboru Poměnka, a tak jsme vyspovídali vedoucí paní Zdenu Šlichtovou. Paní Šlichtová, je váš soubor standardním účastníkem akcí pro obec Tvrdonice? Určitě, já bych řekla, že my vystupujeme na všech akcích, že nevynecháváme, a jsme dokonce i iniciátoři některých akcí. Jaké folklorní pásmo jste dnes připravili? Dneska jsme pro maminky připravili pásmo Na našem dvoře. Je to naše letošní nové pásmo. Už jsme s ním vystupovali, ale ve Tvrdonicích poprvé, takže to byla taková tvrdonická premiéra. Jak dlouho jste nacvičovali? Toto pásmo jsme začali nacvičovat ještě před covidovou pauzou, takže opravdu dlouho, protože se nacvičovalo, nenacvičovalo, mohly se kroužky scházet, nemohly se kroužky scházet, takže jsme to dávali tak po částech dohromady skoro 2 roky, bylo to hodně dlouhé. Měli jste k tomu i zajímavé kulisy a vlastně i kostýmy. Kdo vám je připravuje nebo kdo se na tom podílí? No, podle toho, jak co potřebujeme. Máme třeba pásmo, kde kluci jezdí jakože na koních, jsou to palice, tak to nám tady nachystal jeden tatínek. Kozu jsem teda šila já, ještě s mojí maminkou jsme dělali konkrétně. A metlu jsme koupili tady od prodavačů z Brodského. Takže se zapojují i rodiče? Ano, moji rodiče se zapojují a já jsem za to velice ráda, hlavně třeba za to, že vozí děti na zkoušky, protože máme tady děvčátko z Lohovce, máme děvčata z Moravské Nové Vsi, z Lanžota máme spoustu dětí, takže už jenom to, že rodiče vozí děti na zkoušky, že oblékají děti, že chystají kroje, tak už to je velká pomoc. A pokud potřebuju zavést na vystoupení, vždycky se najdou ochotné maminky, které, nebo i tatínkové, kteří s námi jedou, pokud potřebujeme něco připravit, nachystat, opravit, pokaždé se můžu na někoho obrátit, za což teda jsem jim velice vděčná. Co byste popřála všem maminkám? Já bych popřála všem maminkám, aby měli hodně radosti ze svých dětí, protože to je asi pro maminky to nejdůležitější. Všem maminkám bych popřála hlavně zdravíčko, radost ze svých dětí a život v míru. Ty mamičko moja, už já před růstám.